Dobrý den, vážení přátelé. Naším hostem v závěru roku je už tradičně litoměřický starosta a tentokrát i senátor Ladislav Chlupáč. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Vy jste už více než 20 let v komunální politice. Kam byste zařadil ve své kariéře ten letošní uplynulý rok? Tak tento rok se příliš nelišil od těch předchozích. Vždycky každý rok je o spoustě práce, o tom, že město se musí neustále rozvíjet, že musí poskytovat lidem, kteří zde žijí, odpovídající služby a zázemí. Ale byl odlišný asi tím, že probíhaly opět komunální a navíc v letošním roce i senátní volby. Já jsem měl na mysli i tedy ten hektický rok z toho hlediska, že to byl volební rok, vlastně tak pro komunální politiky to byl určitě náročný čas. Tak náročný je to vždycky, ale vzhledem k tomu, že to pro mě osobně nebyly zdaleka první komunální volby, takže tak náročné to zase nebylo, možná trošku tím, že se to krylo zároveň i s kampaní a s volbami do Senátu. Nicméně, když máte určitým způsobem nastavený režim práce, máte kvalitní tým lidí kolem sebe, tak se dá zvládnout prakticky vše. Už máte první zkušenosti z jednání Senátu. V čem bude ta vaše parketa, nebo v čem jste si našel tu svoji oblast, kde byste mohl třeba městu a regionu prospět? Tak já jsem v podstatě zaregistroval tu skutečnost, že vlastní Senát je úplně o něčem jiném než sněmovna. Jsou tady rozumní, zkušení lidé, kteří se dokáží domluvit, dohodnout. Nepřevládají zde žádné zákulisní boje, emoce, ale převládá zde rozum, což je velice důležité. A druhá věc bylo i moje vlastní přijetí v rámci zkušenějších kolegů v Senátu. Já jsem chtěl pracovat ve výboru, který má vlastně v dikci vzdělání, tím navazuju na svou praxi, že jo, kantora, ředitele školy, ale má v dikci i vědu, tím navazuju zase na naší práci ve vědě a výzkumu, konkrétně mám na mysli geotermální projekt. Pak je tam navíc kultura, což je zase moje hobby a dlouholeté zkušenosti z této oblasti. A kromě toho tam jsou ještě lidská práva, petice a předsedou tohoto výboru je kolega Drahoš, já jsem místopředsedou a navíc jsem získal ještě pozici v Komisi pro rozvoj venkova a tam jsem chtěl být zase z toho důvodu, že spolupracujeme už více jak 16 let se starosty, starostkami právě malých obcí. A logicky chci řešit nejen problémy Litoměřic, Slaného, Roudnice, Lovosy z těch větších míst, ale chci řešit i a pomáhat malým obcím a starostům a starostkám těchto obcí. Práce v tom orgánu se ještě tak úplně naplno nerozeběhla, když se tak na to díváte. Myslíte si, že ta práce se dá zvládnout, protože, řeknu to bez obalu, mnozí lidé, když posuzovali vaši kandidaturu, tak si říkali, zvládne dvě funkce? Tak já už jsem to nastínil na začátku, že když máte zaběhlý způsob práce a kvalitní tým, který trvá samozřejmě roky vybudovat si kvalitní tým lidí, a hlavně je také udržet, tak potom jde všechno snadněji. Navíc mi hraje v podstatě do not i to, že ta vzdálenost do Prahy je minimální, takže za hodinu jsem v Praze, když je třeba jednání klubu od 13 nebo 14 hodin, můžu si v pohodě udělat práci na radnici a potom teprve vyrážet. Takže není to takový problém a dá se říct, že naopak se zde dají uplatnit dlouhodobé zkušenosti právě z veřejné správy a dlouhodobé zkušenosti, které člověk získává z jednání s lidmi, z jednání se starosty, starostkami obcí. A když musíte řešit běžné životní problémy, pak se díváte třeba i na to, když přijde jakýkoliv zákon, tak se na něj díváte víc těma očima lidí, na které potom ten zákon dopadá,
než očima třeba zákonodárce. A vždycky je potřeba takový ten zdravý selský rozum do každého jednání zapojit. No a z těchto důvodů měli jsme i čtyři schůze Senátu a vrátili jsme již několik zákonů s pozměňovacími návrhy, tak aby skutečně odpovídal tomu reálnému životu. Jinak podle mého názoru jsme přezákonováni, těch zákonů je už tolik, že ani samotní právníci se často v těch zákonech neorientují a je potřeba tady dosáhnout určitého zjednodušení, aby i běžný člověk se v daném zákonu vyznal a orientoval. Tak vraťme se teď ze Senátu a z těchto, dá se říct, nejvyšších orgánů České republiky do našeho města, do Litoměřic. Závěr roku je vždycky takovým obdobím, kdy se bilancuje. Tak když se ohlédnete za tím, co se městu podařilo v tom roce 2018? Tak pokud bych měl vyjmenovat úplně všechno, tak je to na celodenní pořád. Takže zmíním jenom namátkově, například zřízení pracoviště magnetické rezonance, kde město zakoupilo nemocnici toto zařízení a určitě nemocnice tohodle významu a rozsahu si toto zařízení zasloužila a musí ho mít. Samozřejmě v rámci nemocnice probíhají každoročně i další úpravy, které mají vlastně za cíl zpříjemnit pobyt v nemocnici pacientům, ale třeba i návštěvám a samotným zaměstnancům, lékařům, sestrám a dalšímu personálu. A myslím si, že se to daří a každý, kdo do té nemocnice chodí, tak to určitě zaregistroval. Potom jsme v podstatě během poměrně krátké doby dokázali zrekonstruovat více jak 30 ulic. To znamená včetně sítí, včetně místních komunikací, to znamená silnic, chodníků, a je to skutečně v tom městě vidět a budeme v tom pokračovat i v dalším období. Je tady spousta za ten rok nazbíraných ocenění. Zajímavé je, že to je z různých vlastně oborů a oblastí. A například mě velmi těší, že nám začal fungovat mobilní rozhlas, kde si každý člověk může najít potřebné informace, v podstatě zdění, když si chce něco vyřídit na úřadě, zajímá ho, kde bude uzavřená třeba ulice a tak dále a tak dále. Ale navíc jsme zřídili takzvanou tichou linku, aby mohli využívat těchto služeb i handicapovaní občané, což je, myslím, velký přínos. A my jsme díky tomu získali několik ocenění právě za tyto služby a za vlastně i vlastní elektronizaci té veřejné správy. Navíc jsme obhájili titul Přívětivý úřad. Získali jsme opět první místo v Ústeckém kraji. Těch, jak jsem říkal, ocenění byla celá řada. Například připomenu třeba po třetí už jsme dostali titul, velmi cenný titul Stavba roku za autobusové nádraží. Naše vlakové horní nádraží, jak víte, prošlo kompletní rekonstrukcí, včetně přechodů, nástupišť. A podařilo se teda zrekonstruovat krásně i tu vlastní budovu, která skutečně je velice pěkná. A naši předci uměli stavět. A my jsme získali druhé místo v rámci celé republiky. Rovněž to potěší. Podařilo se vlastně postavit i cyklověž, je zhruba devátá v republice, podle nás v ideálním místu, nachází se u vlakového autobusového nádraží a navíc je tam návaznost na cyklostezku. My jsme v podstatě stanovili ten tarif 5 korun na jeden den, takže myslím si, že to můžou využívat bez problémů úplně všichni cyklisté, kteří sem budou mířit. A nabídli jsme tu službu i pro obyvatele činžovních domů, panelových domů, kde často si ukládají do těch sklepních kolí kola a občas se stane, že ho tam po týdnu nebo po měsíci už nenajdou. Takže zase za velmi rozumnou cenu si můžou přes zimu ukládat kolo v té cyklověži.
No a samozřejmě nemohu opomenout to, že je hotová hrubá stavba vědecko-výzkumného centra geotermální energie, což je veliký úspěch pro nás po dlouhodobé práci, kterou věnujeme i na poli vědy a výzkumu. A myslím si, že pro Litoměřice je to velmi, velmi cenná, důležitá záležitost. Jinak jsme získali i spoustu dotací, protože náš tým umí zpracovávat podklady a připravovat žádosti. Byli jsme jediné město v České republice, které získalo vlastně z programu Restart, který je určen pro ty tři nejpostiženější kraje, tak jsme byli jediní, kteří dokázali ty složité podmínky toho vlastního projektu zpracovat a získali jsme finance na revitalizaci části pivovaru. A zároveň jsme získali i další prostředky ve výši zhruba 50 milionů na výstavbu startovacích bytů, což je velice zajímavá záležitost, po které vlastně lidé volají už několik let, vždycky, když je to veřejné fórum, tak se tam tahle problematika objevovala. Nám se teda podařilo připravit kvalitní projekt. Ten projekt je zajímavý tím, že vlastně se jedná o energeticky aktivní budovu. Byla by to opět první stavba v rámci České republiky, stavba, která vyrobí více energie, než spotřebuje. A od toho se odvíjí i výše nájemného, takže to nájemné bude daleko příznivější a my tímto chceme hlavně podporovat ty mladé rodiny, případně mladé rodiny s dětmi, aby prostě měli možnost skutečně tu rodinu nastartovat, aby měli to bydlení na začátek, kdy to je nejtěžší. A zároveň s tím ještě reagujeme na klimatické změny. Je tam samozřejmě zakomponovaná zeleň, vodní prvky, prostory pro parkování, prostory, ale i třeba pro setkávání těch lidí, kteří tam budou bydlet a tak dále. Takže je to velmi, velmi cenný projekt a v podstatě je to pilotní projekt v rámci České republiky. Vrátím se ještě k jedné záležitosti. Letos jsme vzpomínali 100 let republiky. Zapojilo se město Litoměřice do těchto oslav nějakým způsobem? Tak samozřejmě v samotném městě se pořádalo spoustu akcí, které připomínaly právě to stoleté výročí, ať to byly akce kulturní, společenské a další, koncerty a tak dál. Nicméně jsme pořádali, dovolím si říct, jednu z vůbec nejkrásnějších akcí, která připomínala těch 100 let a našeho prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Ve spolupráci s krajem jsme vlastně uspořádali krajskou, celokrajskou oslavu v areálu Zahrady Čech a myslím si, že každý, kdo tuto akci navštívil, tak určitě byl příjemně překvapen tou vysokou úrovní a prezentací a připomínkou vlastně, jak vznikala první republika. A dá se říct, že to, že tam byly různé oblasti života, že jo, včetně automobilů, motocyklů, včetně pánských klubů, restaurací, módy, módní přehlídky, salony. A já měl třeba radost, že se mi podařilo sehnat kostým, oblek prvorepublikový a že jsme společně s manželkou mohli doplnit ten soubor lidí, kteří tam vlastně po celou tu dobu vystupovali, účinkovali. A úžasný byl i prezident tedy, protože Vláďa Hron to sehrál fantasticky. A myslím si, že celá akce byla velmi příjemná a že i lidé ocenili tu kvalitu této akce. Chci poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, včetně toho skvělého týmu Zahrady Čech. Mohu potvrdit, že to byla opravdu vydařená akce prezidenta Masaryka v podání Vladimíra Hrona jsem viděl a bylo to úžasné. Když jsme u těch oslav, tak v letošním roce se rozbíhají přípravy na příští rok, kdy Litoměřice si připomenou 800 let svého založení. V jaké fázi jsou ty přípravy a co tedy čeká Litoměřičany v tom jubilejním roce?
Tak je to samozřejmě velice náročné a zavazující, protože my pamětníci, když si vzpomeneme na oslavu 750 let, tuším v roce 69, tak to opravdu byla mega akce, na kterou se nedá zapomenout. A po této stránce je to pro nás zavazující, jak chceme připravit opravdu kvalitní akce a chceme, aby se tam ti lidé, kteří tady žijí, ale kteří k nám budou přijíždět ze všech částí republiky, aby si našli to svoje, aby všichni byli uspokojení, aby se jim tady líbilo. Chceme hlavně zapojit co nejvíce aktivních lidí z města, aby měli možnost zde vystoupit, předvíst to, co umí, nebo to, co zajímavého třeba vyrábí. Vítáme každý dobrý nápad. Je pravda, že už takřka rok pracujeme na přípravách. Chceme logicky využít i moderní techniky a dalších věcí, které se samotnými oslavami souvisí. Chceme, aby to bylo důstojné a aby se na tom podílelo co nejvíce místních lidí. A věřím, že se nám to podaří. Takže máme se na co těšit. Ještě snad zmíním to, že máme připraveno i spoustu dárkových, upomínkových předmětů, které si myslím stojí za to si nejenom prohlédnout, ale i si je pořídit. Například teď jsou už některé tyto předměty vystavené v našem informačním centru. Viděl jsem báječná trička. Mince a další. Mince, ano, ano. Tak bude to úžasné. Já teď se vrátím zase zpátky k tomu vašemu účinkování, když to tak řeknu, v komunální politice. Je to samozřejmě náročné na čas a o vás je známo, že jste byl sportovcem, jste hrál košíkovou a možná i další nějaké sporty. Máte čas relaxovat nějakým způsobem, myslím tedy tím sportem nebo vaše aktivity tedy mimo pracovní? Tak musím říct, že toho času samozřejmě je mnohem, mnohem méně a je to tak, že člověk prostě s přibývajícím věkem ubírá na té páře. Já se snažím teda ubírat minimálně, nicméně se mi to nedaří moc. Takže basketbal hrát nemůžu, to mi můj ortoped zakázal, protože jak víte, vrcholový sport, sport obecně se říká sportem ku zdraví, ale vrcholový sport někdy tomu neodpovídá, spíš je to opačně, takže u mě to odnesly achilovky, takže basket ne. Takže mi zbyla jízda na kole, zbylo mi plavání, což je bezvadný, jsem tam, když si udělám čas, strávím hodinku v posilovně, ale není to zdaleka, jak to bývalo. Mám rád lyže, samozřejmě roky jsem dělal lyžařského instruktora, instruktora plavání a trenéra basketbalu a tenisu a už na to prostě není tolik času. Ale co mi udělalo velikou radost, že v rámci kampaně se mi podařilo vlastně připravit celkem 12 koncertů. A zahrál jsem si se skvělýma muzikantama, například s Big Bandem Rosti Pechouška, nebo s Ádou Škardou, s country kapelou Veselí lidi a s dalšíma. Takže to bylo velice příjemné. Takže jsem využil i této možnosti a zpříjemnil jsem si i tu samotnou kampaň. Ano, muzika je vlastně vaším dlouholetým koníčkem, dá se říci, a to je dobře, že si na ní najdete čas také při té vaší náročné práci. Jsme v závěru roku, na přelomu let 2018-2019. Co byste popřál Litoměřičanům a svému městu do toho nového roku? Tak Litoměřice jsou královské, nádherné město, které nám závidí takřka každý návštěvník, ať je to z České republiky nebo ze zahraničí, který sem přijede. A kdo tu je poprvé, jak se strašně diví, že takovéto město v rámci Ústeckého kraje vůbec existuje. A není to jenom o tom, že naši předci tady zanechali cenné památky, ať už to jsou gotické, renesanční, barokní, secesní a další, ale máme kromě historického centra i nádhernou přírodu kolem Litoměřic, České středohoří, to je skutečný unikát.
a děláme všechno pro to, abychom to město úspěšně prezentovali nejen naší republice, ale i v zahraničí. A dá se říct, že když se podíváme třeba na počty turistů, kteří míří do Litoměřic, tak je tady každý rok prostě vzestupná tendence a to mě velice těší. Takže já přeju městu, aby se úspěšně rozvíjelo i nadále, aby jsme si uhájili i tu excelentní pozici. Jsme vlastně jediné město společně s Chrudimí. Tato města jsou zařazena z hlediska výkonu veřejné správy na tu nejvyšší příčku kategorii A, tu jsme letos obhájili, takže abychom své pozice uhájili, aby k nám jezdili turisté a aby hlavně se tady lidem dobře žilo. A samozřejmě chci poděkovat všem, kteří se podíleli na práci v tomto roce, ať to jsou příspěvkové organizace, neziskové organizace, různé spolky, firmy, živnostníci, ale třeba i jednotliví aktivní lidé. A myslím si, že bez nich bychom nedokázali spoustu věcí ve městě udělat. A jestli mohu úplně na závěr popřát v rámci toho, že se blíží nový rok, tak tu mám takové zvláštní přání a děkuji za něj autorovi, že bych všem lidem přál, aby ten příští rok 2019 byl plný pohody, pospolitosti, pokoje, přátelství, přívětivosti a podpory. Prostě jedna báseň. Tak jestli jsem dobře poslouchal, tak všechna ta slova začínala na P. No tak my zakončíme také tím přáním pro vás. Tak přejeme vám hodně tvůrčích sil do nového roku a samozřejmě zdraví, aby vás nezradilo, aby ten rok 2019 byl pro vás také vydařený. Naším hostem v pořadu Na slovíčko byl litoměřický starosta a nyní i senátor Ladislav Chlupáč.